Ostravě Petřkovicích vzniká nová tradice – koncert v prostorách kostela. Máme tady připravenou spoustu skladeb, které jsou vhodné do tohoto prostředí. Jedná se zejména o skladby předních barokních autorů, jako byl Bach, Handel a podobně. Tyto akusticky jedinečné prostory přivítali i milé hosty z farnosti z Bystřice pod Hostýnem. Chrámovou lodí se nesly tóny zejména barokních skladatelů. To věkové spektrum je široké. Nástroje jsou to od zobcových fléten přes trumpetu, klavíry dva, zpěv, zborový zpěv, housličky budou. Vystupující byli mladí hudebníci ze základní umělecké školy v Petřkovicích, v pěveckém sboru vystoupili žáci z Ludgeřovic, polovina koncertu patřila hostům z Bystřice pod Hostýnem. Tak poděkovat bych chtěl každopádně za spolupráci naší škole z Bystřice pod Hostýnem, hlavně panu řediteli, a dále bych chtěl poděkovat panu faráři, že nám vlastně umožnil vlastně a spolupořádá tady ten náš koncert. Účinkující byli zaslouženě odměňováni potleskem. Zaposlouchat se do hudby přišlo mnoho lidí, kostel byl zcela zaplněn. Myslím si, že to je pěkné, že ta návštěvnost je dobrá. Když jsme ten koncert připravovali, tak i s panem farářem jsme hovořili na toto téma a pan farář říkal, že když přijde 80 lidí, že se ten kostel zdá stejně prázdný, ale myslím si, že tomu tak není. Já mám velkou radost z toho, že se podařilo uskutečnit to, že ten koncert pan ředitel Pavel Dvořák se rozhodl udělat v našem kostele. A je to poprvé teď a těším se, že tím vznikne nějaká nová tradice. A těším se taky z toho, že tady jsou hosté z Bystřice pod Hostýnem a že se jim tady bude líbit. To jim přeji z celého srdce. Z Petřkovic, Radana Doležilová,